nás o dalšího výkladu, milé ryby, a spolu se podíváme, co vás čeká příštím roce. Tak jo, jdeme na to. Ve vašem životě se objeví člověk, tady ta osoba, která má vyváženou jak mužskou, tak i ženskou energii. Je to velmi intuitivní člověk, který nějakým způsobem nežije v žádných iluzích. A tento člověk je schopen, můžete této osobě naprosto důvěřovat, můžete se na tohohle člověka obracet s různými otázkami, můžete se mu svěřovat, protože tenhle ten člověk vás dokáže jakoby ničím nadchnout, ale zdravě, pozbudit vás zdravě. Je to takový jakoby váš průvodce, rádce, kterému můžete věřit. Můžete tomuhle člověku opravdu věřit a s tímhletím člověkem budete zažívat zvláštní věci. Může vás jakoby víst, dávat vám pro vás opravdu cenné rady, protože tento člověk není falešný k vám, nehraje se s vámi. A s tímhle tím člověkem pochopíte spoustu ještě věcí, které vám unikají, které vám, vaší jakoby osobě unikají. S tímhle tím člověkem se dokážete emocionálně vyvážit ve svých energiích. Sami za sebe. Je tam emocionální růst i vyváženost. Budete úplně se jakoby sklidníte, úplně mi to přijde, že s touhleto osobou se vám úplně sklidní vaše energie. Už nebudete tak strašně, jo, budou třeba chvíle, kdy budete třeba unavený, vyčerpaný, ale už to nebude v energiích nahoru jako dolů. Jo. Jako když lezete po schodech a zase je stejzáte, tak takovýhle stavy u vás by už skoro úplně pomalu budou mizet ten příští rok. Budete více taky odvážnější, více na sebe budete pracovat, vy pracujete, ale nějak to budete chtít i sami za sebe. Nějak tohleto pracovat více sami na sebe budete nějak víc chtít vyhledávat. A víc do toho půjdete takový jako, že ne protože musíte. Že musíte, protože cítíte, Ježíš, já cítím, že potřebuji tu změnu, no tak, tak jo, no, tak já ji teda jdu udělat, no, tak jo, no. Ne. Chci změnu, protože cítím, že ta změna je pro mě pozitivní a cítíte ten elán, takový to nadšení. To u vás málo kdy bejvá, málo kdy vás něco tak pozitivně vnitřně natchne. Budete do všeho dávat více svých, budete si plnit nějakou svoji touhu v tom příštím roce. Si budete plnit i nějaké svoje touhy. U někoho z vás vidím i cestování. Podívat se na jedno místo, který, kam jste vždycky chtěli odjet, a protože kvůli něčemu to nikdy nešlo, tak týhle rybičce se to příští rok opravdu splní a cesta tam je. To je informace pro jednoho z vás. Ať budete chtít ten příští rok na jakoukoliv cestu. Už to nebude cesta, protože musíte. Protože tak je to správně, protože tak jako pro ty všechny, no tak já to udělám pro tu rodinu. Jdu s tou kůží na tech. Ne. Tentokrát budete dělat jenom, budete to tak cítit. A budete do toho dávat
tužby a své touhy, ale tak, aby vy jste emocionálně nepadali. V tomhle ten příští rok je pro vás strašně obohacující. Protože ano, přijde vždycky přijde nějaký prudil a známe to všichni prostě, ale i tohle to vás vnitřně nerozhodí. Ryby, tohle je super. Tohle je super a tohle takovýhodle směru, přesně takovýhodle emocionálního rozpoložení, ve kterém se budete nacházet, to se dešte. To jsou přesně ty energie, které máte vůbec, které jsou pro vás dobré, aby to nebyly těšítka, aby to nebyly nějaké iluze, protože vy už jste se spoustou iluzí jste se zbavili, takže proto přichází tohle. Umět se teď, ryby, radovat. Sami za sebe a dávat do tahu tauhy. Já vám to moc přeju. Budu vám přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.